On tady pade, máte tam druhou hlavu. To je debil. Díči, to tam prosím mě, ten trolný se strká na stůl. Je tam ani... Je tam 15. To je kaďák. Počkej, hele. Tady jdu. A jebu se stromečkem. Kam jde? Romane, ti říkám, že ti tam nic nedali. Kdyby tě viděl můj táta, kdyby ti dal. Právě, že ne. To by bylo humorné. No, to by bylo hodně humorné, kdyby tam byl svůj táta. To by bylo tady nějakou kráva. Já zkusím se. Tak říkej o tom stánu nějakou písničku dobrou. To mě je to jedno. Neznám. Kdo? A je friend. Tyba, já lezu postr. Já chci. Tyhle, tady je rovnou. Tak mi to. Já to nezavím.